Rodinko, tak vás vítám u dalšího týdenního vlogu. Právě se nacházíme zase ve studiu, protože si předchystáváme a máme poslední natáčení tohoto roku. Ten rok utekl jako voda s těma vlogama, no, po půl roce, no. Takže dneska máme nachystaný pro vás tři epizody budeme natáčet. Máme vánoční speciál, kde si budeme tady předávat všichni tři dárky, aj Libory sem. Jo, další vloger do baráku, to je hrozný tohle. Takže máme teďka vánoční epizodu a potom natáčíme jednoho z našich hostů, kterou jsme tady měli a bylo to fakt skvělá epizoda. Ale teď jdeme rychle natočit vánoční epizodu, ať můžeme zajít na oběd. A při mě zajímá, co Kuba nakoupil za kraviny, protože já vím, že já jsem letos nakupal seriózně, tak jak minulý rok, ale letos trošku víc seriózně, tak uvidíme, s čím přijde Jakub. Jakube. Na Vánoce se nekupuje seriózně, to se nedělá prostě. Ale jo. Ne. Jo. Tak máme za sebou dvě boží, ale reálně boží epizody. Takže ta vánoční, ty brďo, uvidíte, protože to, co mi koupil Kuba, to mě hodně překvapilo a potěšilo. Samozřejmě, dárky pro ně byly taky hezký. Sice se jim nelíbily, ale tak co má člověk dělat, že? Když je někdo nevděčnej. Jsme nevděčné kurvy. Snad se to líbilo. Kdo ví. Kuba to třeba řekne. Spíš ne, ale tak co si budem. A já jsem zvyklý dostávat drahý dárky, víš? Tohle je nejdražší dárek, který jsem dostal. Jako fakt? Myslím si, že jo. Asi jo, no. Jako fakt? No, asi. Jo, no. Když nepočítám, já nevím, kolik byly ceny tehdy, jo, ale když jsem byl malý, tak třeba jsme dostali od rodičů PlayStation k Vánocům. Ale jako dospělý člověk si myslím, že jsem dražší dárek nedostal, no. Asi. Jako ono to není o penězích. Vánoce nejsou o penězích, ale já jsem viděl, že tohle to Kubovi udělá radost, nebo doufal jsem, že mu to udělá radost. A hlavně je to věc, co každý chlap prostě by měl mít kvalitní. A když má rád další chlapy, teda samozřejmě. Ale to Kuba má, takže. No, pak jsme natáčeli jednoho hosta, což si nechám jako do zásoby tajný. A to byla boží epizoda. Fakt tohle to bylo. Jako když Creep mluvil rychle, tak tenhle ten host mluvil stonásobně rychleji a zamrštil nás tolika informacema během tak krátké chvíle. Já jsem vůbec netušil, ty brody, co to v něm vzalo. Hoďka čtvrt, hoďka 20 epizoda, jako tolik věcí, co podle mě řekl, tak ani nikdy ještě nikdy neřekl za těm 40 letou kariéru. No. Za 40 letou kariéru tohle to podle mě v životě některé informace neřekl, no tak nebo uvidíte tak nám, sami. Tak nám to aspoň sdělil, že něco toho, co nám tady říkal, nikdy neřekl. Takhle. Takže čekejte. První týden v lednu, je to jasný. No, my už teďka máme posledního hosta, což je Ondra Novotný, ten vyjde teďka ve čtvrtek pro vás. A už by tady měl být každou chvíli, takže mi jdem dochystat kamery, otázky si ještě jednou projet a jdeme natáčet. No, tak nějak jsem teďka nebral kameru včera do ruky, protože jsem přijel pozdě, dost pozdě. A dneska už od rána jsem řešil plno věcí, od účetnictví, všech věcí ohledně zítřka. Dneska jsem dokupal dárky, takže mám oficiálně všechny vánoční dárky mám koupený. Yes. Tak doufám, že už aj vy máte nakoupený, pokud ne, tak hned běžte, poradím vám. Na příští rok nakupujte dárky. Hebrejo, dejme tomu tak přelom říjen, listopad, budete mít klid, nemusíte nic řešit, nemusíte chodit do obchodu, když je tam nejvíc lidí. Nejúžasnější věc, která může být. Teď jsme se jinak s holkama vrátili z procházky. Teď ještě si dám kávu a ještě musím držet posledních pár věcí, jdu se nechat ostříhat a zítra na primu, tak snad to nějak přežijeme, nestrapníme se a bude to dobrý. A já řeknu vám, koupil jsem si takovou košili, flanelku, tak snad tam nebudu úplně zahňupa. Tak máme den D a já, no, včera jsem se postříhal, takže fresh look, fresh cut. No, ale já ještě vyrážím zpátky k Filipovi, k svému barberovi, jsme domluvení. Dobře, když už jdu jednu do televize, tak si vypadat normálně, takže jediný, co jsem s tím domluvený, tak jdeme udělat vlasy. Já úplně jednoduše, prostě se mi to nechce se s tím drbat a on to má za 3 minuty hotový. Já taky, ale pak vypadám v průběhu dne jak otřepaný koště a to fakt nechci. Aspoň ne dneska, jinak otřepaný koště, that's my look. Teď rychle to sfoukneme a no, je 7.30 ráno, mám tam být ve 12 a ještě nemám ani natankovaný. Takže to je taková ta moje klasika. Ale to bude dobrý. Snad bude v pohodě cesta. Zatím jako od rána je tady přes Olomouc úplně nádherná volná cesta. Což jsem překvapený, jako lidi asi už nechodí do školy, ale
OK. Tak přemýšlím, že si ještě po cestě budu poslouchat starý písničky, protože slepou mapu už nějak moc nedoučím. Bude to prostě zábava, sranda a musíme si hlavně umět udělat srandu sami ze sebe a hlavně se z toho neposrat. Se na to upřímně těším. Lehká nervozita tam je, nebudu říkat, že ne, protože když mi volal produkční, tak mi říkal, no, že tam za vámi je vlastně 50 lidí, naproti vám 50 lidí, pak je štáb, kamery. Na kamery jsem v pohodě, s tím nemám vůbec žádný problém. Ale prostě ti lidi, když jsou kolem vás, tak je na vás vyvíjený lehký nátlak, nebudem říkat, že ne. Tedy když něco pokazíte, tak je to v celku viditelný. Tak máme hotovo a jsem zpátky v autě. Snad vypadám aspoň jakž tak světu, ale jo, aspoň trochu to jde. Musím to přežít. Nějak se mi čím dál tím víc projevuje nervozita a to jsem si říkal, že budu v pohodě, takže nevím, co to se mnou je. Měl bych jako trošku přestat, jo? Přemýšlet nad tím, ne, bude to dobrý. Krabice mi v ruku nevybouchne. Prostě podaří se to a neuděláme ze sebe vůbec blbce, ne. Prostě uděláme to zábavný, ukážeme své vědomosti a svou inteligenci. A své vyjadřovací schopnosti, protože to bude takový to gro toho všeho, což před kamerou pro mě se seknu a budu úplně... Ne, snad ne, určitě ne. Bože, máme přece zkušenosti, bavíme se s lidma každý den, to bude dobrý. Tak já si ještě teďka vyzvednu snídaní, protože mám v celku času. Nakonec, nechci zakřiknout, všude poklepat, ať je to dobrý. Ale mám šílený hlad. Já jsem včera naposledy jedl, nevím v kolik, v 5? Možná ještě dřív. Teď si dám snídaní. A... No, tady přejedu a rovnou si to asi vezmu sebou a sním si to po cestě. Ahoj dámy a pánové, já vás vítám tady u Martinose, Molnárose, Molnýho. Kámo, ty vole, no. Já jsem jsem se chtěl podívat na tvůj YouTube, tak jsem zadal Molny do vyhledávání na YouTube a ono mě to přesměrovalo na nějakou poradnu pro sebe vrahy. Takže to asi v nějakým jazyce to asi znamená něco a normálně mě to tam najednou, jestli máte psychické problémy a chcete pomoct, tak si zavolejte na tohle číslo a říkám, ne, já chci jenom vyhledat Martina, ty vole. Kámo, to je správně. Tak jo, dobře. Když máš psychické problémy, hledej mě prostě. Jednou. Tak jo, vyřešeno. Neprávě mě to od tebe odehnávalo. Jakože chci si najít tebe, prej ne, kámo, jestli máš psychické problémy, jeho si nepouštěj, zavolej si na nějakou linku. To je jedno, dámy a pánové, teďka jedeme do... To je tvůj vlog, ne? Jo, no, už jedeme, takže, ale kámo, ty se zrozumě, mě to vůbec nevadí. No nicméně, právě jsme se dostali z Kubovýho studia. Převlíkli jsme se, udělali jsme ze sebe trošku štramáky. No já ne, úplně. No, ale jo. Nebyl jsem v barbu, nesík jsem to, tak tomu zarostlý trošku. No a za nějakých 20 minut máme přijezd na Primu. Jsem nervózní jak prase. Já jsem to už říkal několikrát, teďka v jejich vlogu po cestě. Jo, kámo, já jsem... Takže oni vědí kam jedem, že to jo, je, jo, jo, že to je koření. Počkat, my nejdeme do Peříčka. To možná tak v roce 24, vole. Co je teďka ještě? Nějakýho... K Soukupovi na Barandov jdeme. Jo, jdeme na ty influencery, jdeme. Přesně. Jo. Ne, tak jsi nervózní? A buď upřímnej. Já jsem ještě ani nesnídal, ale už bude... Co už bude? Už je 11:30 jako poledne bude, takže... Já nevím, jestli je nervozita nebo hlad, ale ano, jsem. No, to dáme. Jo, a slepá mapa je jako, to je můj kryptonit, to vůbec jako... Trefil bych Pardubice a Prahu a tím to pro mě končí, jako. Hele, já podle mě nějaký ty základní věci, ne základní, jako... Tím, že jsme furt podle mě v autě, já jsem furt v autě, tak... Logicky projíždíš, vidíš ty jména, vidíš ty názvy těch vesnic, no, měst. Ústí na Torlici. Pohoda. Kde? U Orlice. Je to tak, dáme a pánové, tak. Trefíme to. No, jako... Dáme to. Hele, ne, já jediný, z čeho mám podle mě strach. Mm-hmm. Já vím, že jsme dostatečně inteligentní, ale když na tebe nemíří tolik kamery, tam 100 lidí, vyše 100 lidí, protože v každém týmu je 50 lidí. Mm-hmm. To já jsem netušil, že je tolik. Jo, tak takže 50 lidí. A dostaneš tu blbou krabici, já z té krabice mám nervy. To mají ale všichni. AB to mě dostaneš. Všichni, co tam byli, mě říkali, kámo, dej si bacha na tu krabici, protože to tě znerví jak prase. A hlavně ono to vybuchuje, že jo, ta krabice. No, uvidíme, jaký to bude. Snad se to nerozsvítí, no určitě to bude svítit v našich rukách, že jo. Kámo, já to hnedka pošlu dál, budu vidět, ne. Kdo napsal Ferdu Mravence? Kámo, vole, kdo napsal Ferdu Mravence? Nevím. Bouchne ti krabice v ruce, kdo napsal Ferdu Mravence? Nevím. Tak jsme prdeli, vole. A o co, že tam bude tato otázka? Kdo napsal Ferdu Mravence?
Drapsal Verdu province! Oto, nějaký Oto. Pavel. Tak pojď. Petr Pavel. No, takže asi takhle to bude. Taylor Swift napsala Verdu province, jestli ne, tak to brzo udělá. To bude nějaký bejvalej, tak bude mít další CDčko. Kam jedeš? Kámo, tady. Proč? Tak jak jdu přesně podle navigace. Jo, aha, dobrý. Paní se sluchátkama, prosím vás, s Red Bullem v ruce. Tady je náplavka. No však jo. Dobrý. Ty netušíš, kde jsme vůbec? No, jsme já, já nejsem pražský, ale náplavku jsem poznal. Dobrý, dámy a panové, vyhlásíme to tam. No, takže těšte se na to, protože my, pokud to půjde, tak tam budeme natáčet co nejvíc, co to půjde, každý. Takže běžte se kouknout k Kubovi, uvidíme, u mě toho uvidíte všechno. Já budu nervózní před Vojtokotkem natáčet něco do vlogu, tyjo. Čau brácho, prosím, řekni něco. To je ty vole nejhorší, když tam máš hosta, já nikdy nevím, na co se mám zeptat. To je vždycky. Tyva, že bych si natočil něco v podcastu, volá, a já vždycky vezmu kameru a jak se ti u nás líbilo a vůbec nic se nenapadne, co bych s tím řešil. Výborně. Já jsem tam bordel. No, ty vole. Nevím, jak to tam je vymyšlení. Tak jsme právě zaparkovali, ten parking tady byl takový dost těsný, ale máme místo, teď čekáme, Kuba už volal. Jako když jsi s 16, tak těsný to bylo. Když no. Ti je teda taky 16, samozřejmě, ne když ti je 30 jako Martinovi, akorát to tají. A je z Turecka. Přesně tak. Tady teď už čekáme, Kuba volal, takže čekáme, než nás někdo vyzvedne. A jdeme na Primu, no. Takže trošku opadává, nevím, jak jste dali. Bude to Prima. Proč takhle funny věci natočím k sobě? Protože funny se ženou u cizích lidí. Jinak ano. Nejseš funny. Ty potřebuješ tomu někoho, abys byl funny. A to je blbý, že je blbý, že netočím pro cizí lidi. Co bychom vám k tomu tak řekli? Jen co jsme tam vešli, tak nás vlastně jenom ještě na parkovišti vyzvedla paní produkční. Rovnou jsme šli tam a my s Kubou jsme si řekli, že no, neměli jsme odvahu nějak moc natáčet, takže jsme se na to v celku vykašlali, nebo neměli jsme... tak jsme odložili kamery a chtěli jsme si to užít co nejco to šlo, takže jsme prošli nějakou instruktáží, byli jsme pak naportováni na mikrofony, představili nám náš tým, Vojtu. A pak už vlastně po instruktáži se šlo do studia a už to celý začalo. Z začátku byl prostě takový ten prvotní stres. Dejme tomu tak jednu, dvě hry, ale potom už jak se ta atmosféra uvolnila, člověk tam pracuje s tím publikem, takže je to tam fakt super. A pak už to bylo skvělý. Takže máte se na co těšit, naše epizoda vyjde v průběhu jara, my nevíme přesně kdy. A bude to super. Co ty, jak se ti to líbilo? Mega se mi, jo, to je hustý, jak se to otáčí, mega se mi to líbilo. Jo, to publikum bylo super, my jsme tam pak, já vám to vlastně nemůžu říkat. Nic neříkej. Publikum bylo super. Bylo to skvělý celý. Takže dobrý. Něco se mi uhod, něco ne. Takže, jo. Takže tak. Neudělali jsme ostudu, doufáme, že no, jsme uvidíme. Neudělali. Uvidíme, jak to se stříhá, ale uvidíme. Já. Takže já mám teďka už cestu jenom ještě, vysadím Kubu a rovnou jdu domů. A jdu se vyspat, protože dneska jsem spal nějaký 3-4 hodinky, ty jsi taky spal málo. Pět, no. A ta cesta mi volal brácha právě ještě, že má být námraza, má extrémně mrznout. Kolik je stupňů? 6,5. Teď. Pohoda. To jo, ale mají být zmrzlý cesty, takže doufám, že do té doby, než to bude, že už budu v pořádku doma. Tak my si jdeme ještě s Kubou něco pustit, popovídat si a vidíme se zítra. Asi nějaký pečko si pustíme na cestu. Přesně tak. Ideálka, to chlapi dělávají tohle. Na cestách v autě. Ano. Máme tady poslední den našeho vlogu. Říkám si, že čím dál tím víc ty týdny, ty dny utíkají rychleji a rychleji. Vůbec nevím, čím to je, ale nevěřím tomu, ale přesně. Od teď, za týden, jsou Vánoce. No, díky bohu mám všechny dárky. Teď ještě čas budeme posílat našim, protože naši nebudou letos doma. Takže našim to musíme poslat. Takže díky bohu jsem rád, protože letos jsem se nějak rozšoupnul a už to nebudu takhle přánět, protože chtěl jsem všem udělat radost, všechny potěšit, všechny, který znám, který mám rád, lidi, na kterých mi záleží. Vánoce nejsou v dárcích, ale já rád lidem daruju vždycky něco, co je potěší, protože
To je, když se člověk zajímá, tak ví, co koho může potěšit, co komu může zlepšit náladu. A doufám, že každému pod stromečkem to vykouzlí ten úsměv na tváři. Nicméně já už mám teďka všechny věci naházené v autě, jedu za pejskama. Musím vám říct, to natáčení, z toho máme rádi Česko, mám z toho skvělý pocit. Bavili jsme se tam s Kubou několikrát. To studio je o hodně menší, než vypadá v té televizi. On je to vždycky jasný. Většinou všechny tyhle ty studia jsou menší opticky, když tam člověk je, ale bylo to skvělý. Všechny ty hry, fakt se těším, až to uvidíte, protože my z toho máme dobrý pocit, snad jsme se nějak moc nestrapnili. Snažili jsme se tam dělat něco zábavného, nevíme, jestli to nevystřihnou, uvidíme, ale ta show prostě jde vidět, jak dlouho to dělají prostě, to je reálně radost pohledit na to, když Libor, Kuba, Vojta začnou spolu komunikovat, ta interakce mezi něma je tak přirozená, prostě je to 15 let, nebo zase mi, že to je 15. řada, což znamená 15 let natáčet pořad, což je neuvěřitelný, jak dlouho dokáže takovéhle show fungovat, pořád bavit lidi a pořád berou sly, což vlastně nám dává najevo, že máme ještě spoustu hostů, který můžeme i do budoucna točit a že se nemusíme ani zastavovat, nemusíme se bát, že by nám ti hosti došli, když kluci to zvládnou dělat už 15 let, jednou týdně, na každou epizodu tam je 6 hostů, což znamená, že vlastně je to. A určitě mi napište aspoň pod video, jak vy se těšíte na Vánoce, jestli už vy máte nakoupené dárky, protože v této chvíli by bylo nejlepší, když už byste měli, protože je potřeba to zabalit a není dobrý teďka lítat po obchodech. Z toho důvodu já jsem dneska ještě šel zase něco dokoupit, nevím proč, to je už moje magořina a tam se nedá, a je sobota a nechápu, chápu, ale prostě tyhle ty šílenosti, že parkoviště, několik set parkovacích míst v Olomouci u nás v Šantovce, v obchoďáku je plných, venkovní parkoviště plný, že se nedá kde zastavit, což je extrém a podle mě Vánoce nemají být o tom zhonu a o tom stresu, jestli člověk všechno má, není to o dárcích, takže snažte se někomu udělat radost i něčím jiným, než jenom materiálním dárkem, jo? Třeba něco vyrobte, nakreslete, je jedno, kolik vám je let. Každého člověka potěší přímo to, když vymyslíte něco pro toho člověka, co ho potěší a co dá najevo to, že mu vám na něm záleží. No, doma. Nakoupené jídlo, protože dneska jsem tak trošku bez nálady, už je toho moc, takže já to tady končím, děkuji, že jste tady vydrželi až do konce, ti z vás tak jste boží, mám vás rád. Nicméně doufám, že se vám teda ty videa líbí, pokud jo, dejte like, odběr a vidíme se u dalšího týdenního vlogu. Čau!